Vítáme vás v Kolinci. Je začátek července roku 2011. Městys Kolinec ve spolupráci s místními spolky uspořádali sraz rodáků a přátel obce Kolinec. Zatímco lidé se scházejí do prostor vedle základní školy k hlavnímu programu, v krátkosti se přesuneme o den zpátky. V místním kostele svatého Jakuba proběhl od 18 hodin koncert. Vystoupil zde hrádecký chrámový sbor pod vedením sbormistryně Václavy Veselé. Večer patřil přátelskému posezení v parku při hudbě. Harmonikou a zpěvem přispěli k dobré náladě, ale především k nabrání sil do hlavního programu oslav Václav Obst a Václav Šmíd. Sobota se stala hlavním dějištěm celých oslav. Od 10:30 byl uspořádán ve sportovním areálu přátelský fotbalový zápas, a to mezi TJ Sokol Kolinec a TJ Arbo Velhartice. K tomu pouze dodám, že místní suverénně vyhráli 7-1. Nyní se vrátíme zpět na hřiště vedle základní školy. Je hodina popoledni a vše se připravuje ke slavnostnímu zahájení. Hlavním moderátorem celých oslav je Jan Zajíc. My jsme se sešli tady dnes a ta příležitost je celkem jasná. Hlavním motivem toho dnešního setkání bude požehnání praporu. Praporu, který obdrželo městys Kolinec. Kolinec je tedy městys. Já teď budu trošku kalkulovat v hlavě. Kdyby Kolinec byl městem, tak věřím tomu, že by byl městem královským, kterých mnoho u nás nebylo. A tím pádem by v jeho čele stál král. Všem Kolinec není městem. Kolinec je městysem, takže v jeho čele nemůže stát král, ale pouze princ. Dámy a pánové, na dnešním shromáždění vás přichází přivítat starosta městysu Kolinec, magistr Pavel Princ. Dobré odpoledne. Já budu mluvit pouze krátce, protože hlavní vystoupení bude následovat potom kolem 15. hodiny 30. minuty. Jen k úvodu. Srdečně vás tady vítám. Je to první setkání rodáků po velmi dlouhé době. Naposledy jsme se tady sešli roku 1990 při 700. výročí první písemné zmínky o Kolinci. Takže vítám vás. Přeji vám krásné odpoledne, je připraven bohatý program, doufám, že se budete velice dobře bavit a že nám počasí vydrží. Takže příjemnou zábavu. Nejen k poslechu, ale i k tanci zahrála dechovka Františka Opla. Thank you.
Před 14. hodinou se všichni přesunuli na nedaleké náměstí. Proč se tady scházíme, asi jednoznačné, všichni to víte. Mně vždycky připadají takové zbytečné věci moderovat, jako že zde budeme odhalovat pamětní desku Matyáše Borbónia. Všichni to víte, všichni se sem kvůli tomu přišli, takže já nevím, proč bych dále měl hovořit, a předávám slovo starostovi městy Sekolinec, magistru Pavlu Princovi. Děkuju. Je mi velkou ctí, že vás můžu přivítat právě tady na tom místě. My tady v Kolinci máme všelicos a máme také jeden velký dluh. A to je dluh vůči rodákům, kteří ať už v dobách současných, nedávno minulých nebo dávno minulých, výborně reprezentovali dobré jméno našeho městečka. Matyáš Borbónius patří mezi nejslavnější z nich. Procoural, procestoval kus světa. Jeho život vydal na román, o tom se tady také bude mluvit, román, který vydal Václav Kaplický a jmenuje se Veliké teatrum. Já jsem ho četl dvakrát, doporučuju, budete potom na konci i brečet. Byl významným lékařem, humanistou, o tom tady bude také řeč. Chtěl bych říct, že tady k tomu kroku jsme přistoupili ještě z jednoho velkého důvodu. Pořád se mluví o tom, že dnešní mladá generace nemá vzory. Vzory má, jen se o nich neví. A budiž tato akce takovým naším příspěvkem i k výchově naší generace. Doufám, že o Borbóniovi se od dnešního dne bude mluvit v první třídě, při nástupu do školy, bude se o něm mluvit při vlastivědě ve třetí třídě a přitom, když se probírá renesance a humanismus, a jestli si dobře pamatuji, to je v šesté nebo v sedmé třídě podle učebních osnov. Pan starosta na závěr ještě vzpomenul na práci již zesnulého Františka Máry. Ten skvěle zpracoval dějiny městečka Kolince. Pan starosta také poděkoval celé Márově rodině, která dala k dispozici toto dílo, aby se mohlo objevit přepsané na stránkách www.kolinec.eu. A v neposlední řadě bych chtěl poděkovat paní Magdaleně Šírkové a Josefu Faltínovi, kteří umožnili, že deska může být odhalena právě na tomto domě, kde se Matyáš Borbónius narodil. Takže dovolte mi, abych předal slovo dál. Děkuji. Jako další vystoupil se svým příspěvkem historik magistr Jan Vích. Je snad příznačné, kolik kolineckých rodáků a těch, kteří jsou trvali spjati s Kolincem, se právě svojí houževnatostí pílí a samozřejmě vrozeným nadáním získaném od svých kolineckých předků proslavilo a vstoupilo do povědomí nejen místních občanů a rodáků. Není možné v tak krátkém čase vyjmenovat všechny. Postupně připomenu alespoň ty nejvýznamnější. Jedním z prvních je Šimon Skála, který byl v roce 1595 přijat mezi členy koleje Karlovy za univerzitního profesora, později děkana artistické fakulty. Dalším známým kolineckým rodákem je umělec Jan Král. Narodil se roku 1823 v domku čísla popisném 32 jako vnuk prvního kolineckého školeného učitele a varhaníka Jana Krále. Měl velmi bohatý život nejen jako hudební skladatel, pedagog a virtuos hry na violu de l'amour. Velké úspěchy sklízel v koncertních síních evropských i amerických. Udržoval přátelské styky s mnoha předními skladateli své doby. Samostatnou kapitolu by tvořil rod Jankovců z Kolince, kteří byli příbuzensky spjati s rodem králů. Nedávno jsme si připomněli Josefa Emanuela Jankovce. Celý svůj život zasvětil hudbě, celoživotním sbíráním a zapisováním dobových lidových písní zdokumentoval lidové písně v Podkrkonoší, ale i na Slovensku. Vytvořil archiv nedozírné hodnoty. Třetí zmíněnou osobností hudebního světa je Libuše Márová, solistka opery Národního divadla v Praze. Narodila se jako dcera Libuše Márové a Františka Máry, již zmíněné rodiny, tehdy učitele v Kolinci.
Poměrně opomíjeným kolineckým rodákem je řeholník a později farář bratr Hermes. Narodil se dne 23. února 1864 jako syn Jana Kohouta naproti v domě číslo popisné 2 a dostal jméno Jan Matěj. Od roku 1880 působil v Jeruzalémě a později se stal farářem baziliky svatého Spasitele tamtéž. Podobný osud potkal i posledního kolineckého faráře, pana doktora Josefa Baťku, narozeného roku 1901, syna zdejšího stavitele. Vystudoval ve Vatikánu. I když doba nebyla nakloněna jeho přízni, stal se přesto významným profesorem v oboru biblické dějepravy a teologie. Pan Vích dále připomněl zásluhy již zmiňovaného učitele Františka Máry. Ten zde sice nežil, ale měl tento kraj rád a v několika svazcích podrobně zmapoval dějiny Kolince. Doktor Jan Lhoták, historik Sušického muzea, přiblížil přítomným život Matyáše Borbonia. Vedle osobností, jako byl Jakub Hrabý z Dobršína nebo Jan Jakobides z Rabí, má největší význam pro sušický a klatovský region a samozřejmě nejen pro něj doktor Matyáš Borbonius z Borbenheimu, neboli svým vlastním jménem Matěj Burda. Z Kolince, malého podanského městečka v 16. století v majetku rytířské rodiny Vintiřů z Vlčkovic. Matěj Burda se narodil někdy kolem svatého Bartoloměje leta páně 1566. Přesné datum narození bohužel není známo, ani sám Matěj Burda ho neznal a zaznamenal tady do deníku pouze tuto informaci. Jeho rodiči byl Šimon Burda a Kateřina, která pocházela z nedalekého městečka Kasejovic. A co je důležité, že tyto osobnosti, ač tedy pravděpodobně byly negramotné, tak dokázali svým dětem poskytnout vzdělání, které jim nakonec umožnilo stoupnout po společenském žebříčku až do těch nejvyšších pater. Nesmíme zapomenout, že Matěj Burda nebo Matyáš Borbonius, chcete-li, měl bratra Václava, který později zastával poměrně významnou pozici v městské radě na Hradčanech. Matěj Burda získával základní vzdělání tady v Kolinci a poté ve věku 10 let odchází do Sušice, do městské partikulární latinské školy a zahajuje tak období svého 9letého poutničení, které postupně přes Klatovy, Louny, Prahu, Rakovník a Kolín končí po 9 letech v Chrudimi. Pravděpodobně již zde Matěj Burda přiznává, že by chtěl studovat medicínu, věnovat se lékařství, nicméně jeho hmotné poměry jsou natolik žalostné, že raději přijímá studium na bratrském gymnáziu ve Velkém Meziříčí, kde později nastupuje jako učitel. Tato epizoda má pro jeho život zásadní význam, protože v roce 1591 se stává soukromým učitelem, takzvaným preceptorem Jana z Wartenberka na Napojedlích, s nímž objíždí všechny, nebo respektive většinu významných intelektuálů na tehdejší Moravě. Tímto způsobem navštíví Jihlavu, navštíví také Znojmo a nakonec také navštíví akademické gymnázium v Břehu ve Slezsku. Po návratu zpátky na Moravu Borbonius společně s Janem z Wartenberka naplánují velkou studijní cestu do švýcarské Bazileje, kde se Borbonius, jak už se tady začíná označovat po té, co začíná latinsky veršovat, konečně věnuje studiu medicíny. Je skutečně obdivuhodné, že v pouhých 10 měsících Borbonius napíše svoji univerzitní disertaci, tu obhájí a získává titul doktora medicíny. Již tehdy je vyzýván svým krajanem Šimonem Skálou z Kolince, aby se vrátil do Čech a nastoupil místo univerzitního profesora na pražském vysokém učení. Nicméně Borbonius se vrací zpátky na Moravu a má ještě v úmyslu vykonat jednu velkou studijní cestu do Itálie. K tomu bohužel nedochází, protože se ožení, což teda nesmíme brát jako nějaké negativum. Nicméně z studijní cesty do Itálie sejde a poté, co bohužel velice záhy ovdoví, se usazuje v Mladé Boleslavi jako městský lékař, městský fyzik.
V této době se jeho věhlas začíná šířit po celých Čechách a získává skutečně prestižní klientelu, prestižní pacienty z těch nejvýznamnějších šlechtických rodů, jako byl moravský rod Žerotínů, moravský rod Lichtensteinů a tak dále a tak dále. Jeho pacientkou a patrně nejslavnější ženou české renesance vůbec byla Polixena z Lobkovic, které Borbonius naordinoval požívání minerálek tzv. Chebských vod, jak on to sám nazýval, tedy dnešních minerálek z oblasti Karlových Varů či Mariánských lázní. Takže i on v podstatě patří mezi průkopníky lázeňství u nás. V roce 1609 se Borbonius dostává do Prahy, kde získává titul zemského lékaře a zároveň zasedá v městské radě Nového města pražského. Tato pozice mu do budoucna způsobí spoustu potíží, protože v roce 1618 je společně s dalšími čtyřmi konšely vyslán, aby holdoval zemským stavům, kteří teda povstali proti Habsburkům. A v roce 1620 po bitvě na Bílé hoře je Borbonius jedním z těch, na které tedy dopadne oko nové moci, absolutistické moci habsburské. A v roce 1621 je tak Borbonius zatčen a odsouzen k trestu smrti, ke ztrátě cti, hrdla a všech statků. Pouze díky svým někdejším pacientům a velice vlivným přímluvcům, jakou byla právě třeba Polixena z Lobkovic, se trest podaří zlehčit na doživotní žalář, později na domácí vězení a ještě později tedy na úplné omilostnění. Nicméně majetek, který mu je zkonfiskován, už mu přes jeho urgence a přes urgence opět všech vlivných přímluvců není vrácen a Borbonius také nehodlá přestoupit na katolickou víru, což je tedy podmínkou pro to, aby zůstal v českých zemích. V roce 1628, tedy poté, co vychází obnovené zřízení zemské, které tedy netoleruje žádnou jinou víru než křesťanskou, Borbonius s dalšími emigranty odchází na sever, přes Žitavu do Toruně, kde tedy poslední léta svého života stráví v relativním blahobytu, ale v určitém intelektuálním útlumu a s pocitem hořkosti a bolesti, která se mu tady v jeho rodné zemi stala. Ty poslední léta jsou ve znamení styků s Janem Amosem Komenským, který také v Polsku, co by emigrant, žije a jako osobní lékař tamnějšího vládce Vladislava, pozdějšího polského krále. Pan doktor Lhoták ještě připomenul básnickou sbírku Cezares, za kterou Matyáš Borbonius získal šlechtický titul. Větší hodnotu měly potom jeho spisy, které věnoval církevní polemice, které věnoval medicíně a lékařství a do kterých musel čerpat informace ze své bohaté knihovny, která mu bohužel v roce 1621 byla konfiskována. Všechny jeho knihy byly zdobeny jeho erbem, takže dnes můžeme v podstatě spolehlivě identifikovat, jaké tituly Borbonius ve své knihovně měl. Z té knihovny mají nejvýznamnější postavení dvě knihy nebo dva svazky. Jsou to rukopisy, vlastně deníky, které si Borbonius vedl v letech 1596 až 1599 a 1622. Tyto deníky nám umožňují, abychom blíže prozkoumali a pronikli do myšlenkového světa tohoto velkého intelektuála, velkého humanisty. Děkuji za pozornost. Poté již došlo ke slavnostnímu odhalení desky. Dalším bodem na programu bylo položení květin u pomníku obětem světových válek.
Návštěvníci oslav se pak přesunuli zpět na hřiště vedle školy, kde se pokračovalo opět hudbou. Tentokrát v podání základní umělecké školy Sušice. Za lesami, za hůrami, za dolinami! Dne bylo možné si prohlédnout místní požární zbrojnici, včetně techniky a vystavených historických fotografií. Právě sbor dobrovolných hasičů v Kolinci je znám svou tradicí a v současné době bohatou činností. Ať už na poli kultury nebo ve sportovních soutěžích. V loňském roce se také jeho členové zúčastnili natáčení silvestrovského pořadu Naší televize. Bylo možné prohlédnout si i základní školu, zpřístupněny byly například prostory mateřské školky nebo nejrůznější učebny. A city girl is happy with her friends and family life. Appreciates the wine with him at night. She tries to find the sparkle. She searches, but it's gone. With lots of love, she hopes he'll be all right. Her man has gone all quiet, not at ease. He doesn't feel at home, he's hard to please. Právě mnozí z návštěvníků prošli touto školou a tak nechybilo mnoho vzpomínek a místy i dojemných setkání. Čas je neúprosný a tak například tito školáci dnes vypadají takto. V tuhle chvíli se opět přesuneme do venkovních prostor, protože program stále pokračuje. Sešli jsme se, jak už jsme tady několikrát zmínili, především u příležitosti posvěcení a požehnání tedy našeho nového obecního praporu. Já nejsem zvyklý moc číst projevy, ale připravil jsem si projev dlouhý, takže mi odpusťte, že budu chvílemi koukat do papíru. Scházíme se, jak jsem řekl, již po mnoha letech. Poslední setkání podobného charakteru se uskutečnilo v roce 1990 a od této doby dorostly další generace a naše městečko změnilo tvář. Důležité však je to, že stále trvá chuť naší pospolitosti se setkávat,
chodit na společné akce a poměrně hojná návštěva je důkazem toho, že ta chuť opravdu je silná a je to impuls k tomu, abychom v těchto akcích pokračovali. Dík patří zastupitelstvu, které je svolavatelem této akce a samozřejmě všem místním spolkům, které přiložili ruku k dílu, aby se společné dílo zdařilo. Já bych nyní požádal o nástup praporu, a to nového obecního praporu a praporů partnerských obcí. Po nástupu praporů zahrála dechovka Františka Opla českou hymnu. Pan starosta poté shrnul minulý i současný život v Kolinci a jeho okolí. Dnešní Kolinec je pospolitostí občanů ze všech 18 částí městyse Kolinec. Život v těchto částech je nutně přímo s Kolincem úzce spjat. Kolinec samotný je jakýmsi srdcem naší obce, kam denně mnozí směřujeme za prací, za nákupy, za službami, do školy. Žijeme zde a rádi se sem vracíme. Kolinec i přes řadu nedostatků je nejdražším místem v našem srdci a nedokázali bychom žít jinde. Vždyť si pamatujeme písničku, kterou jsme se učívali jako děti ve škole. My jsme děti ze Šumavy a v Kolinci jsme domovem. Já pevně věřím, že tady dneska zazní. Kolinec je skutečně náš domov se vším, co k domovu patří. S radostmi i starostmi. Kolinec však není jen místo, ulice, domy, ale jsou to především lidé, kteří zde žijí a jako v rodině děti opouštějí místo žití svých rodičů, tak mnozí opouštějí i naše městečko, aby se sem rádi po letech vraceli a zaspomínali. Zaspomínali třeba na otevření koupaliště, kdy jsme měli všichni nohy od asfaltu, na kino u Bobku, v hospodě, na slavné kolinecké poutě, na první rande v parku, mimochodem, až se tam půjdete podívat, ještě dodnes je tam patrné srdíčko s monogramy a s letopočtem 1929. Vzpomínáme na starou školu, na nezapomenutelnou chuť zmrzliny v cukrárně u Kupku, na prázdniny strávené v parku a třeba i na kalný potok, který byl tehdy v letech našeho dětství plný pstruhů. Tyto vzpomínky máme stále v sobě a nikdo nám je nevezme. Dosti však vzpomínání a historie. Dnes už byli připomenuti významní rodáci a zmíněny některé momenty z historie našeho městečka. Pojďme nyní ke Kolinci současnému. Dnešní městys Kolinec patří rozlohou mezi největší obce regionu. Tvoří je, jak už jsem řekl, Kolinec a 18 částí. Některé z nich se rozvíjejí, některé z nich se staly ryze rekreačními oblastmi. Ve správním území městyse Kolinec žije 1410 obyvatel. Radostnou skutečností je, že po mnoha letech úbytku obyvatel a stagnace se situace začíná měnit. Přistěhovávají se noví obyvatelé a velice nás těší, že se často jedná o mladé rodiny s dětmi. Nám, kteří zde žijeme, změny v našem městečku nepřijdou a nevnímáme je tak intenzivně. Ale pro návštěvníka, který zde dlouho nebyl, bude jistě zajímavé, co se v našem městečku změnilo. Jen pro příklad. Byly vybudovány nové nájemní byty v bývalé mateřské školce a v zámku v Malonicích. Přistavěny třídy mateřské školy. Vybudovány ordinace a lékárna v areálu bývalé mateřské školy. Dobudován areál volného času v Kolinci. Opraveno náměstí, opraveno více než 12 km místních komunikací, opraveny lesní cesty, dobudován systém cyklostezek, opravena budova staré školy, kde vzniklo informační centrum, vybudován vodovod na Zářečí v Kolinci, byla nakoupena nová technika do lesa i pro komunální služby, dobudována druhá etapa skládky a nejčerstvější dokončenou akcí a investicí je dokončený sběrný dvůr. Za toto samozřejmě patří dík zastupitelstvům, která se na tom podílela a starostům. Chtěl bych z tohoto místa pozdravit pana inženýra Chmelíka, který je zde přítomen, a pana Jiřího Pokorného, který je v této době nemocný.
Tím se Kolinec stal jedinou obcí tím zběrným dvorem a skládkou Plzeňského kraje s vlastním uzavřeným odpadovým hospodářstvím. To jen pro příklad. Na tyto akce se nám daří získávat peníze z evropských i jiných fondů. Stále však překonáváme některé problémy. Je připraven projekt kanalizace a úpravny vody. To jsou naše největší úkoly do budoucna. Ale již dnes víme, že se nám podařilo získat prostředky na revitalizaci parku a vybudování pamětní síně ve škole. To může být docela dobrým momentem a impulzem pro naše další setkání, až se bude otevírat zrekonstruovaný park. Získávání finančních prostředků je obtížné, ale věříme v úspěch. Můžeme být ale spokojení, že dnešní Kolinec je městečkem se základní občanskou vybaveností. Její existence však není samozřejmostí. Zde patří dík a uznání všem podnikatelům, řemeslníkům, živnostníkům, kteří poskytují služby a jsou především zaměstnavateli. Právě dobrá pracovní místa jsou to, čeho se nám u nás stále nedostává. Velkou radostí je rozvíjející se turistický ruch, rozvíjející se a kvetoucí Mlázovy, Jindřichovice. Občanská a spolková aktivita nejen v Kolinci, ale třeba v Ujčíně, Mlázovech, Buršicích a jinde. V našem městečku vyvíjí činnost 8 hasičských sborů, 3 myslivecká sdružení, tělovýchovná jednota Sokol s řadou oddílů, Svaz zdravotně postižených, Červený kříž. Všem bych chtěl z tohoto místa za jejich práci poděkovat. Chuť tvořit a budovat u nás určitě nechybí. Ale často chybí zájem ostatních, kteří by měli být na rozvoji venkova zainteresováni. Stát jakoby na své obce zapomínal. Někdy mi přijde, že mezi našimi politiky panuje povědomí, že žít se dá jen ve městech a šetřit se musí u vesnic a malých sídel. Bojujeme za udržení služebny policie. Snažíme se udržet matriku. Za to, aby do Kolince a do ostatních částí jezdily autobusy, připlácíme nemalé peníze. Kvalita života na venkově se pak velice špatně rozvíjí a buduje, když za vše musíme platit více než lidé ve městech a připlácet si za ten v uvozovkách nadstandard, že my žijeme na vesnici. Určitě nechceme být jen skanzenem a rekreační oblastí pro lidi z měst, i když jsme samozřejmě rádi, že sem jezdí. Větší radost máme z toho, když na chalupách a v rekreačních objektech se k trvalému pobytu hlásí jejich majitelé. Dost lamentování a stěžování si. Naše městečko, to jsou především jeho obyvatelé. Pracovití a slušní lidé, kteří navazují na práci svých předků. A zde máme být na co pyšní. Buďme pyšní na naplněnou mateřskou školku, na stále fungující 9třídní školu. Její žáci nám dělají radost a dokáží naše městečko reprezentovat na soutěžích krajského i celostátního významu. Dnes jsme u odhalování pamětní desky Matyáše Borbonia z Borbenheimu slyšeli řadu jmen významných rodáků, kteří šířili dobré jméno našeho městečka a nezapomínali, odkud zešli. Až budou budoucí generace hodnotit naši dobu, tak určitě řeknou, na přelomu 20. a 21. století Kolinec dal třeba světu docenta doktora Emanuela Makrlíka, významného chemika, vědce, který spolupracuje s NASA a s řadou evropských univerzit, Jaroslava Dolejšího, sportovce, propagátora sportu, a nebo z mladší generace třeba sestry Kopovy, které reprezentují naše městečko v atletice na celostátní úrovni, nebo Jiřího Hofmana mladšího, nadějného střelce, který také střílí republiku. A to jsem ještě nezmínil, všechny poctivé občany, kteří šíří dobré jméno naší obce, ale to snad ani není cílem. Ani nevíme, kolik budoucích významných osobností zatím navštěvuje naši základní školu. Současný Kolinec žije a nežije jen sám v izolaci. Městys Kolinec je členem mnoha municipiálních organizací. Jsme členy Svazu měst a obcí České republiky, Euroregionu Šumava, Mikroregionu Střední Pošumaví, ale co nás nejvíce těší, je vybudování úzké spolupráce s našimi sousedy, kteří mají stejné problémy jako my a stejné cíle. Byly překonány léta historicky existující problémy a nesváry,
a vznikl dobrovolný svazek obcí Velhartice, Chlistov, Mokrosuky a Kolinec, který nese název Ostružná. Vztahy mezi těmito obcemi a jejich představiteli jsou, dovoluji si říci, nadstandardní. Důkazem toho je třeba i tento stan, který jsme společně pořídili. Samozřejmě musím ještě také zmínit aktivity budování zahraniční spolupráce. Je mi ctí, že mohu přivítat přítomné pány starosty z partnerských obcí v Maďarsku a na Slovensku. Těší nás spolupráce s partnery v Německu i nabídka spolupráce z francouzského městečka Charmes-la-Côte. Několik slov ke znaku a vlajce. Jak už zaznělo u desky, kterou jsme odhalovali, naším heraldickým symbolem je jednoocasý, nekorunovaný stříbrný lev se zlatou zbrojí a zlatým jazykem v červeném poli. Tato heraldická figura byla osobním znakem České královny, které Kolinec ve své nejstarší historii patřil. Lev je i motivem vlajky. Dnešního dne tedy tuto vlajku posvětíme a uvedeme v život. Já bych požádal našeho nového duchovního otce Václava Hesse, aby požehnal naší nové obecní vlajce. Požehnej všem, které spojuje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje, ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého syna Ježíše Krista, našeho pána. Amen. Na pódiu dále vystoupili přítomní hosté. Teď jsme slyšeli a měli jsme možnost být všichni u pokřtění a u požehnání jednoho ze symbolů obce. Je to obecní prapor. A já bych chtěla všem vám občanům městyse Kolinec, ale i všem rodákům, kteří jste dnes přijeli na tuto významnou akci, popřát, aby se vám tady dobře žilo. Chtěla bych vám popřát hodně a hodně zdraví, abyste se tady zase za několik let u nějakého dalšího kulatého jubila měli možnost takhle setkat. Já vím, že tady máte šikovného pana starostu, za kterým je vidět spousta projektů. Udělala se tady celá řada věcí. Osobně vím, že tady máte šikovnou zlatnici, že tady máte, já nevím, zcela určitě nový sběrný dvůr odpadu, který jsem měla tu možnost být přítomna při jeho otevření. Paní senátorka přichází pro stuhu. Kolinecký prapor jste jistě poznali, protože ho tady líčil heraldicky pan starosta Kolinecký. Ano, je to on. Je to upomínková stuha Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Děkujeme. Vážená paní senátorka, vážený pán starosta, vážený prítomný, milí priatelia. Dovolte mi, aby som vás srdečne pozdravil v tento slávnostný deň. Ďakujem pánovi starostovi za srdečné pozvanie. Teší ma, že môžem byť prítomný a stať sa účastníkom podujatia, ktoré vás privedlo do obce Kolinec. Prichádzam k vám ako starosta z mojej rodnej obce Zemianska Olča. Naša obec leží na južnom Slovensku, popri hraniciach s Maďarskom. Kedež barátaim. Milí priatelia. Jó tudom, hogy ma itt mindenki régi ismerősként tért vissza erre a csodálatos šumavei településre, és nekem... Dobre viem, že sa sem do šumavskej osady všetci vraciate ako starí známi a mne, ako človekovi. És nekem nagyon messziről jött embernek nehéz elhitetlen, hogy otthon érzem magam én is. Tolik vám pricestoval zďaleka,
Je veľmi ťažko vás presvedčiť, že sa tu cítim ako doma. De higgyék el, ez a kedves, szívélyes vendéglátás, amelyben itt részesül az ember, feljogosít arra, hogy Kolinyeszinek tartsam magam. Ale verte mi, to milé srdečné privítanie, ktoré tu od vás dostávame, ma splnomocní na to, aby som sa považoval za občana Kolinca. Poprosím oba dva starosty z přátelných zemí, z přátelných obcí, aby byli tak laskaví a přinesli stůl. Takže děkujeme a v tuto chvíli požádám předsedu dobrovolného svazku obcí Ostružná, pana inženýra Pavla Prosera, aby přišel pozdravit naše shromáždění. Vážení rodáci a přátelé Kolince, jsem rád, že mohu být přítomen dnešní krásného odpoledne vaší krásné slavnosti. Obec Velhartice a městy Kolinec jsou přirozenými sousedy svými katastry. A jak platí pravidla mezi sousedy fyzickými, tak platí pravidla i mezi obcemi. Můžou být sousedé dobří a sousedé špatní. V tomto případě jsem velmi rád, že za poslední léta se spolupráce s městysem Kolince velmi daří. Výrazem je i zmíněné dobrovolné sdružení obcí Ostružná. Výsledkem této krátké spolupráce není jen tento stan, který tady je, ale realizovaný projekt bezdrátového rozhlasu v Kolinci a ve Velharticích. A do budoucna máme připraveny další společné projekty, které řeší problémy přímo našeho regionu. Já bych chtěl poděkovat starostovi, vašemu starostovi, panu magistru Princovi. Chtěl bych poděkovat radě a zastupitelstvu městyse Kolinec za to, že ty vztahy mezi našimi obcemi i mezi obcemi sdruženými v dobrovolném svazku Mokrosuky Chlistov jsou nadstandardní a velice dobré. A vám bych chtěl popřát prožití krásného odpoledne a abyste si z dnešního setkání odnesli ty nejkrásnější vzpomínky. Děkuji vám. Dobré odpoledne, vážení rodáci, vážení občané Kolince. V prvé řadě mi dovolte, abych poděkoval panu starostovi za jeho pozvání na vaši akci. Já už jsem tady byl nedávno na srandamanšaftu u hasičů. Dostal jsem i takový úkol jako časomíru, takže jsem byl na to hrdej, že jsem mohl v Kolinci měřit čas hasičům. Když jsem u těch hasičů, tak bych rád touto cestou, když už jsem dostal slovo, poděkoval místním hasičům Kolince při jejich zásahu v Zavlekově při požáru. Zatím se neměl tu příležitost jim poděkovat, takže ještě jednou jim moc děkujeme za záchranu majetku. Chtěl bych všem strašně poděkovat. Chtěl bych poděkovat, jak už jsem řekl, zastupitelstvu, radě. Chtěl bych poděkovat sponzorům, ale chtěl bych především poděkovat členům místních spolků, kteří tady odvedli obrovský kus práce při přípravě tohoto krásného prostředí. Byla to spousta hodin. Chtěl bych poděkovat místním podnikatelům za pomoc, za spolupráci. Tohle ale ještě není poslední bod toho oficiálního programu. Vedle požehnání obecní vlajky je velice příjemným momentem, že mohu požádat i o požehnání tohoto nového hasičského vozu. Já říkám nového, ale když se na něj podíváte, typově nový není. Tento vůz jsme dostali v poměrně žalostném stavu bezúplatným převodem od hasičského záchranného sboru Plzeňského kraje. Díky dílně pana Pytla, díky dotacím, díky obecnímu rozpočtu a především díky spoustě hodin práce, které na tom naši hoši hasiči nechali, vypadá to auto takhle. Doufám, že tento vůz bude po požehnání, o které požádám pana Pátera, se sloužit k ochraně majetku našich občanů řadu let. Děkuji vám a budu se těšit, já už budu končit, budu se těšit při některém z dalších setkání. Naschledanou.
V průběhu dne si mohli návštěvníci oslav prohlédnout i místní provozovny, jako je třeba řeznictví Karla Konvalinky. Dlouholetou tradicí se může pochlubit šití košil firma Přehled. V prostorách tohoto areálu bylo zřízeno i malé muzeum historických strojů. V té samé ulici funguje i výroba obuvi Redno Šumava SRO. Kromě těchto provozoven si samozřejmě hosté prošli i další části Kolince. Mnozí z nich jistě poznali své rodné domy a místa, která měli v oblibě. Závěr oslav byl opět ve znamení hudby. Kolinci také zahrála známá mlázovská zámecká kapela. Závěr patřil neméně populární skupině Andromeda. Ta vyhrávala nejen rokové pecky až do pozdních večerních hodin. V 10:30 se o závěrečnou tečku postaral připravený ohňostroj. Počasí i celá akce se opravdu vyvedla. A tak nezbývá, než na úplný konec poděkovat pořadatelům, a to Úřadu městyse Kolinec, Sboru dobrovolných hasičů Kolinec a Tělovýchovné jednotě Sokol Kolinec. Když někdy pojedete okolo, nezapomeňte se v tomto krásném městečku zastavit.